Crazy uvádí. Babička říká, že slepice se nesmí nechat samotné. Přestanou snášet vejce, když o ně nikdo nepečuje. V českém znění v hlavních rolích Ivana Korolová, Pavlína Dytrtová, Kristýna Hlaváčková, Anna Marie Jurková, Kristýna Valová. To není špatný, ne? Šprota jede. Žáby k zulíbání 3. Funguje to. Super, Trudo, fajn nápad. To je náš nový alarm. Vážně super. Klika, že všechny slepice nezdrhly. K čemu to je? Už po 3. tenhle týden někdo šlohnul vajíčka. A ty si myslíš, že zloděj je veliká pár plechovek? Bude si myslet, že tu někdo bydlí a hlídá. A rychle zdrhne. Ahoj, Meli. Ona s náma nemluví. Ani o řasenkách, ani o lesku narty. Třeba nemá peníze na školní výlet a stydí se. Její táta je už zas bez práce. Promluvím s ní. No, zlatíčka, co s váma provedem, až odjedem? Meli, není zdravý petce tak dlouho na slunci. Božež, proto koukni se na ten binec. Pro dnešek končím, jdu k vodě. Fakt nevím, co se s ní děje. Udělala jsem jí k doulový žele. Její oblíbenou marmeládu. Jo, funguje to. Kruciš. Zapomněla jsem na čas. Máte všecko? Jo. Nepanikář, už padáme. Abyste mohli oslavit stříbrnou svatbu. Frido, Díky. K čemu to je? doufám, že vás nebude ten náš nový alarm moc rušit. To je jako alarm, jo? Fakt dobrý. Viděl jsi přece, že to funguje. Užijte si to. Mějte se. Tak zítra. A nezapomeňte přibalit karty. A Monopoly. Tak ahoj. Ahoj. Čau. Všechno nejlepší k výročí. Dík. Je to kus života. Cože? Slepičího, ty si dožívají 20 let. A my spolu chodíme 2 roky. Můžeš dovnitř. Smím jí sfoknout? Jasně. Díky. Neumím si představit život bez tebe. Tady. Dostal jsem ho od dědy. Modrá šipka ukazuje na sever a červená... Vím, jak kompas funguje. Červená ukazuje na mě. Abys mě nestratila. Díky. Frede, Co pak? mám všude drobky z dortu. Pojď sem. Když si předtím sfoukávala svíčku, něco jsem si přál.
Slepice vlastně žijí dost dlouho, aby... A my se milujeme. Tohle je normální. Teď hned? Jo, dneska se to hodí. Proč jsi mi neřekl, co máš v plánu? Tak scestná myšlenka to není. Mohlo nás to napadnout už dřív. Já bych fakt ráda, kdybych to věděla předem. Prostě bych se na to pořádně připravila. A proč? Vypadáš super, nebo si chceš přečíst bravíčko? Blbečku. Prostě teď na to nejsem připravená a chci určit sama, kdy se budeme... Tak to řekni teď. Chci na to mít čas a zrovna dneska jsem mamce slíbila, že v 6 budu doma. O našem výročí chceš jít domů? No super. Nejspíše pravda, co se říká. Jo, a co pak se říká? Že pořád ještě nemáš ráda kluky. Já, že nemám ráda kluky? To je už dávno. Je to dávno, co jsem je nenáviděla. Nenávidím spíš sebe za to, že se nemůžu rozhodnout. To jsou věci. Šproto, ty už jsi tady? A nenávidím se za to, že jsem se zase zhoršila v Anglii, co se od nás ten pan chytrej odstěhoval. Máme musaku. Proč si donesla jídlo od Řeka? Chceš mi říct něco nepříjemného? Jídlo přinesla paní Rozova. Ano, napadlo mě, že je tvá máma v jednom kole. Ta 5 z Angliny? Podle mě je pořád lepší, než to +6 posledně. Já to zvládnu, nepotřebuju doučování. Frida mi pomůže. Jedu s váma na školní výlet. Co prosím? Jsem vám opravdu moc vděčná. Řidič Umberto musí zůstat doma, jeho žena porodila o 3 týdny dřív. Konečně použiju svůj řidičák třídy D. Ještě tohle. Vlastní matka na školním výletě. Slibuju ti, že se pokaždé podívám jinam. Fred a ty pro mě budete jenom vzduch. Promiň, ale půjdu k sobě. Musím brnknout Fredovi, jestli nám jeho děda pohlídá slepice. A kromě toho, zeptej se paní učitelky, máme fůru úkolů. Čau. Proč je všechno pořád tak hnusně komplikovaný? Ahoj, babi. Šproto, můžeš mi pomoct. Dobře. Babi, můžeš nám pohlídat slepice, až budeme na výletě? Máma nemůže, jede s náma. Najednou se nebojíte, že vám je zabiju, když odjedete někam pryč? Já ti mám pomáhat pořád a ty nám nemůžeš týden krmit slepice? Tak díky moc za ochotu. Nemám místo pro dalších 15 slepic. Mám ještě pořád ty svoje. To já vím. Ale napadlo mě, že když tu už žili... Tvůj přítel Fred, ten se ti přece může o ně postarat. Máte se pořád tak rádi. Za prvé jede s náma na ten výlet. A za druhé... Že jsem si to nemyslela. Ty máš milostné trable. Ty nevíš o lásce nic. Co pak se vůbec může někdo jako ty zamilovat, když je tak protivný a zahořklý? Promiň. No jo. Třeba mě tam může vozit starý Feistkorn. Zeptám se. Ty máš milostné trable.
Je to tak? Tak. Pojď se mnou. Čti. Tvůj děda byl na montáži a měl hrozný úraz. Zrovna když jsem čekala tvou maminku. Tak byl pohřeb místo svatby. Tyhle bílé šaty už nebyly k ničemu. On taky mluvil z kuřaty. Jako ty. Řekli jsme přesně v 8. Jako by záleželo na 4:15. Jestli pak budou mít vlastní pokoj. Mám se zeptat? Jak chceš. Ahoj, Billy. Ahoj, Melanie. Olala, planoucí vášeň. Určitě jste si zabukovali novomanželské apartmá. Nezáviď. Přestaňte, nechte toho. Stoupněte si tamhle. Nepropouštěj si tvoje vodu? Nevypadaj tak. Pane učiteli, nemůžeme místo ekoprojektů dělat něco zábavnějšího? Ekologie je zábavná. Budeme proměřovat krajinu, kreslit vlastní mapy, odebírat vzorky vody. Fakt cool. Najdeme rozcivky zaručeně. Zelené řasy, modré řasy. Zelené a modré řasy. A možná i zlativky. Konečně. Dortíku, co blbneš? S tímhle chceš vystačit celý týden? Nic nepotřebuju. Doufám, že jsi vzal náhradní ponožky, když budeme spát v jednom pokoji. Snad se ti zlepší nálada za těch 100 kiláků, co nás čekají. Mami, musíš tohle dělat? Máme zpoždění. To máme vždycky. Tak honem nastupovat, prosím, jinak tam nebudeme včas na oběd. Oběž. No jasně. My sedíme vzadu, pískla ta dopředu. Já to byla první. Já taky. Nás je ale 5. Lili, Vereno, našla jsem fajn místa i se stolečkem. Tak jdeme. Co je tohle? Kousek z kořápky. Pozor, rychle se rozbije a není lehký do ní vyvrtat dírku. Vlastně jsme chtěli mít koňský žině, ale to by se nehodilo ke jménu naší party. Aha, vy jste taky parta. Jo, to jsme. A jak se jmenujete? Divoká kuřata. Tak půjdeme dopředu. Až tam budeme, nebudeme o téhle mateřské školce vůbec nic vědět. Šproto, jsem volnej. Kdo chodí s vrchním kuřetem, nikdy není volnej. Jo, už se dědy nemusíš ptát. Babička nám slepice pohlídá. Tak jo. Já myslel, že výročí jste měli včera. No a? Je možný, bossy, že ty a Steve jste tady jediný panicové? Na čele s vrchním panicem Dortíkem. Ženský ve Skandinávii jsou prej povolnější. Než kdo? Než Šprota například. Nemám pravdu? Nemusí mít přece nutně Šprotu. Psst, Frede. Nevěřím Fredovi ani slovo. A vůbec na něj nežádlím, ani trošku. Jenom je mi najednou smutno a taky mám vztek. Pust mě ven. Melanie! Co se to tu děje, Melanie? Nech je, vyřídí si to sami. Důvěra je základ pedagogiky. Myslela jsem, že disciplína.
Melanie, co je s tebou? Nejvíc ze všech se stěšila, že půjdeš z domu. Hned po mně. Tak co se děje? Melanie, Melanie, mluv s náma. Zdržíme autobus. Meli, co pak je? Je to trapný. Všem je úplně fuk, jestli pojedu. Tobě taky. To jsi měla rozmyslet dřív. Vzala si celý stolek z líčidly. Počkej, tady. Abys mohla v noci hupsnout ke mně do postele. Fajn, díky. Tady, prosím. nechápu, co jí je. Asi jí už připadá hra na slepičky a pygmy dětinská. Má svoje dny, to je všecko. Tady, už se nehádejte. Nech si ji. Die Sticheleien am Bus, die bösen Blicke in der Tram. Wir glauben, all das folgt einem einfachen Prinzip. Die Leute leiden unserem Druck, ihrer eigenen Art. Doufám, že tam bude nějaký koupáž, jo? Jo. Mně už přijde ta hra na slepičky a pygmeje dětinská. Jo, zestárli jsme. Máte pravdu. Billy! Žádný partičkový legrácky na 3 dní výletu? My budeme totálně v klidu. Tak jo. Ještě jednou. Pořád ještě sice nosíme slepičí pírka, ale od našeho velkého divadelního představení se toho stalo spoustu. Už nejsme žádné děti. Melanie se chce s Willem sestěhovat, jakmile jim bude 16. Už šetří na nábytek a proto skoro nikam nechodí. V poslední době ale Willy mluví čím dál častěji o cestách, na které by se vydal. Jako by tím říkal, musím ještě někam vypadnout, sám. Do ložnice si pořídíme jen světlý nábytek. Co ty na to? Jo, jasně. Byli rozmazaní, tonuli v jasné záři jako zavěst. A jeden se blížil ke mně. Vilma je jediná z nás, kdo úplně přesně ví, co chce v budoucnu dělat. V posledních týdnech se zúčastnila všemožných castingů, ale její máma se to nesměla dozvědět. Tak například C. C je libovolné Vilmo. reálné číslo. Mami, Tady jsem ti našla další 2 doučovatele. zvládnu to sama. Vyber si. Nemám zdání, jak jí chce oznámit, že jí ani ve snu nenapadne jít k maturitě, že se chce stát herečkou. Truda věčně čekala jenom na maily od Ramona, do kterého byla zaláskovaná. Jednou si vybrala všechen svůj vztek v téhle písničce. Never change, 'cause he was meant to stay, but it was all in vain when looking at us now. He told me I wanna. Od té doby se stala miláčkem pygmejů a chodila spíš s nima, než s náma. A Frida, která chce pořád vylepšovat svět, svoje působiště v poslední době rozšířila z lidí na zvířata. Na jiná zvířata než slepice. Od té doby, co šel její víkendový vztah s Mikem do kytek, pracuje každou sobotu a neděli zadarmo v městském zvířecím útulku. A od chvíle, kdy čirou náhodou viděla svýho tátu, jak líbá cizí ženskou, chtěla být ze všeho nejradši jenom se zvířaty. Bitte bleib du selbst. Bitte bleib du selbst. Yeah. Bitte bleib du selbst. Sieh mich an und versprich mir, bleib du. Jezdíš proti na máma pořád takhle? Pořád. To je fakt nádhera. Vážně geniální. Počkej, máš všecko? Neboj se, ty chytrá. Hlavně si tu nic nezapomněl, jo? Jak jsi na tom s Fredem?
Dal mi kompas. Hezký. Babi říká, že člověk má jen jednu velkou lásku. A že si ji musí udržet, když může. Tvoje babi pěkně kecá. Dospělí se zamilovávají pořád do někoho jiného. Tvá máma například. Babi říká, že už nenajde velkou lásku. Můj táta byl její velká láska. Já fakt nevím. Občas už ani nevím, kdo jsem. Blbost. Jsi Prota, má nejlepší kámoška. A Fred tě miluje. Patříte k sobě. Ne jako Mike a já. Nebo Melanie a Willy. Jak jsi na to přišla? Tak to cítím. Myslíš, že s Fredem patříme k sobě? Jo. Jak jsem už několikrát zdůraznila, na tomhle třídním zájezdu platí absolutní zákaz mobilu. Dávejte mobily pěkně sem. 5 dní to bez nich jistě vydržíte. Dobře. Co mám dělat? Nechala jsem na posledním castingu číslo na mobil. Co když teď dostanu roli? Čau, kluci. Už máte číslo pokoje? Pánové. 8? 8? Je to kočka. Jasná 9. Jsme z MySpace a chceme se zeptat, jaké to je být divoká slepička. Tamhle je můj agent. A tohle budeš mít. Domluvte si s ním termín na interview. To jsou teda keci. Nejsme přece blbí. Nějak mi to připomíná... My jsme byli přece úplně jiný. Vážnější, vyspělejší. No jo. Ahoj, Max Fischer. Telefonovali jsme si. Rozová. Dobrý den. Greenbaum. Doufám, že se vám mělo dobře. Srdečně vítám na hradě Steinbach. Máte-li nějaké dotazy, jsem správce ubytovny. Je tady taky správcová? Jo, moje máti. Leží v nemocnici. Žlučník. Zastupuju ji. Zdravím, jsem Simona Honigová. Třídní učitelka 4. B. Ano, asi bych vám měl ukázat pokoje. Pojďte, rozdělují se pokoje. To je správce ubytovny. Máme tu skvělé lesní koupaliště. Je úžasně studené, voda nemá ani 18 stupňů. A pak tu pořádáme karaoke disco. Doufám, že s vámi můžu počítat. Voilà. Luxusní apartmán. No, jak se vám líbí? 5 hvězdiček. Budu spát nahoře u okna, jo? Uvidíme se. Je sladký. Asi mu paní Rozová taky připadá sladká. Chudák pan Max je na ní moc mladý. Bohu dík, Meli, pomalu začínáš být normální. Už jsem myslela, že zapomeneš na Maxe zamrkat těma svýma smetákama. Na koho já mrkám? Na toho hippíka? Toho mám na háku. O bože, moje trapná máti. Ahoj. Ahoj. Kdyby si někdo potřeboval zatelefonovat. Pneuzy nejvyšší, nebo tak. Tak jo, díky. Nabídka platí. Já jsem Zaplína. 9. Si to říkám. Je to kvůli tvýmu tátovi? Zase nemá práci? Meli, nejsi jediná, kdo má problémy v rodině. Meli, co pak je? Tak povídej. Meli. Myslím, že jsem si zapomněla fén. Promiňte, dámy. Ahoj, chtěli jsme se vás zeptat, jestli nemáte chuť s náma trošku prozkoumat okolí. Kdo pak tady leží? Fakt heboučký, Meli. Bože. Trůdo, kde spíš ty? Tady.
Fakt boží. Prej to mají něco jako disco. Karaoke disco. Odkud to víš? Od Maxi. Zajdeme tam, ne? Už teď? A proč? Protože chci s tebou tančit. Hezky voníš. Ty taky. Mír. Mír. Dneska v noci nemám rande s mámou. Tak kde? Něco vymyslím. Moment. Je jedno, co teď máte v plánu, ale v 10 budete na pokoji. Vždyť ještě nebude tma, paní učitelko. Přijdu vás zkontrolovat. 10. Nemyslíš, že je to trochu přísné v jejich věku? Potřebují krotit v jejich věku. Kluci, dávejte si bacha. To je matroš. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Neměli bychom holky zasvětit do našeho tajemství? Do jakého tajemství? To je jen pro chlapy. Nepůjdeme si zatančit? Tak jo. Tu máš, Billy. Byl jsi mi vždycky vzorem. No tak neutíkej hned. Víš, jak se řekne dánsky hovno? Lord. Lord je všechno. Skoro. Tak jo, a teď zase trochu karaoke. Pojďte, vyberte si něco, mohli byste taky vyhrát. Radši tancujeme. Vaše jméno, slečno? Já? Ano. Sabrina, proč? Tak jo, Sabrino, pojď na pódium a vyber si, co chceš zpívat, než ti najdeme parťáka. Karaoke mi připadá jako kravina. A zrovna dneska... A máme ho! Aplaus! Cože? Co? Já mám jít? Jak se jmenuješ? Fred. Ruf mich an, wenn du mal wieder an mich denkst. Ist schon so lange her, hab ganz vergessen, wie du klingst. Und in letzter Zeit fühle ich mich schrecklich trüb ohne dich. Ey, komm vorbei, wenn du mal wieder bei mir hältst. Es tut mir leid, dass ich mich nicht früher bei dir meld. Doch in letzter Zeit fühle ich mich schrecklich müde ohne dich. Jetzt lieg ich wieder mal nur wach in meinem Bett. Bitte sag, dass du mich niemals verlässt. Denn am besten fühle ich mich, wenn du ganz nah bei mir bist. Mami? Vařila jsem dneska večer pro mrňousy a strašně moc jim to chutnalo. Dáš si míchaný vejce? Ne, nemám hlad. Kéž bych ho taky neměla. Udělám ti něco jiného. Miluju tvý půlnoční ňamky, ale ne. Na co to koukáš? No. Dneska to potřebuju. Lásku a život. Jenže takovýhle život není. Ale ano. A jaký je život? Proč nejsi s ostatníma? Nebaví mě disko. Nemám ti radši udělat chleba s marmeládou? Babi trvala na tom, abych marmeládu vzala. Pro nás. Ne, jsem najezená. Ještě před večeří jsme snědli na pokoji spoustu chlebu. Trůda zavařila marmeládu pro Melanie, jenže ta ji nechtěla.
Nejspíš zase drží dietu. Nechce říct, co jí je. Neříká už vůbec nic. Nezávidím vám vaše léta. Dospívání je katastrofa. A já jsem asi do dneška nedospěla. No jo, ráda bych byla dospělejší. Žádná škola, máma, co se mnou jede na školní výlet. Mám pokoj až úplně vzadu ve věži. Nemusíš se bát, že se tě budu plést do cesty. To je v pohodě. Nenapadlo by mě, že pojedeš zrovna, když se má táta vrátit z Nového Zélandu. Vůbec nevím, jestli přijede. A i kdyby za 4 hodiny jsem na letišti. Chceš vůbec, aby se vrátil? Je to divné. Babi je tak zhořkla a dělá tak sladkou marmeládu. Třeba nám tím zkouší říct, co nám vlastně chce říct. Jdu si lehnout. Šproto? Měj se, mami. Dej na sebe pozor. Divné. Před chvilkou jsem měla hlad. Fred a Sabrina. Absolutně snový pár. A horcí kandidáti na první místo v tomhle týdnu. Tak se, lidičky, připravte, příště to můžete být vy. Byla jsi super. Díky. Jasná páka, kámo. Dáme si ještě něco? Neviděli jste šprotu? Torte! Je na šrot. Vytuhnu. Byl v tom alkohol? Vodka. Který idiot jí vzal sebou? Byla to jenom jedna flaška. Nemohl jsem tušit, že jí dortík vychlastá. Tak co budeme dělat? Musí pod sprchu, znám to u svýho Ale fotra. rychle, jestli se to dozvědí učitelé, pošlou nás všechny domů. Co ten tu dělá? To je dortíkův táta. Co? Ale ne. Jdu za ním a vypadejte. Pojďte tudy. Rychle, zadníma dveřma. Já nechci pryč. Jste mý kámoši. A tamhle? Dobrý večer, pane Štůbe. Doufám, že se nic nestalo. Nechci osit pryč. Jo, jasně. Neviděla jsi Torstena? Byl přece s vámi, ne? Před chvilkou tu byl. Zhluboka dýchy, To bude jo? dobrý, jenom klídek. Bacha! Je v limbu, co uděláme? Co když má oběhový šok? Běž pro Greenbauma. Na co čekáš? Pohni! Steve, co mu je? Je v bezvědomí, co já vím. Jdu pro Greenbauma. Tak. Nejdřív se musí vyspat. Zbláznili jste se, nebo co? Alkohol na školním výletě. Určitě jste taky pili, co? Jenom lok. Máte ještě něco? Teď zavolám jeho rodičům. Musíme ho poslat domů. Prosím, ne, pane učiteli, je to náš kámoš. To jste pěkní kámoši. Díváte se, jak se spije do němoty. Super. Jak mu je? Dobře, ne. Dobrý večer. Dobrý. Bože, chudák. Jak chudák. Puls má dobrý. Tati. Chlapče? Musím se vám omluvit. Já jsem neskontrolovala, jestli nemají alkohol. Člověk přece nemyslí na nejhorší. On nechce pryč. Co? Asi vám ještě neřekl, že zítra jedeme do Dánska hledat novou školu. Koncem roku se stěhujeme. Do Dánska? Ale proč? Firma mě tam vysílá. Musím jet. Lepší Dánsko, než být bez práce. Jo. Jenže pro Torstena je Kodaň hrozně daleko. Řekl nám, že se jde k autobusu jen rozloučit. Ale už se nevrátil. Dortík odchází. To je teda hrozný.
Šproto? Už spíš? Šproto! Vzpomínám, jak jsme se kdysi seznámili. Na školním dvoře. Ty jsi mi ukázala, kde je sborovna. Johannes Greenbaum. Rozová. Pamatuješ? Teď jsme spolu už 2 roky. Teda rok z toho jsem byl v Americe, ale... Přesto si myslím, že už je na čase... Myslím si, že bychom měli... Sáro, rád bych se tě zeptal. Sáro, miluju tě. Chtěla by si mě vzít a stát se mou ženou? Chceš si mě vzít? Sáro? Já mám hrozně těžký. Tlačí mě madrace. Fakt hrozně. Budete mi moc chybět. Hlavně ty, vrchní slepičko. Naschle, dortíku. To máš od nás. Alkohol není všecko. Už nenajdu slepičky a pygmeje. Nevím, jak se slepice řekne dánsky. Tak už běž. Frido, už dlouho jsem ti chtěl něco říct. To, co jsem nastříkal na zeď, Frida je nejblbější slepice ve městě, bylo vyznání lásky. Opatruj se. Počkej! Máš něco na tričku? Ahoj, Frede. Ahoj. Potoční skupina odebere vzorky, můžeme tak zdokumentovat eventuální kvalitu vody. Jaký je rozdíl mezi baterií a ženskou? Ten mi dortík taky vyprávěl. Baterie má i kladný pól. Lesní skupina zmapuje 2 úseky. Melanie odebere vzorky půdy a srovná rozmanitost druhů v sektoru revitalizovaném po těžbě a v Novém lese za hradem. Pane učiteli... Ano, Frede? Za 3 týdny mám v neděli v 5 rande. Vstup zakázán. Nevlezem tam? Jde mi fakt na nervy, že vůbec nevím, jestli mi ta castingová agentura volala nebo ne. Spielberg ti namluvil vzkaz do schránky. A co když tě vezmou?
Je to velká role v takovém seriálu. Pak se vykašlu na školu. Jenom ať to neslyší tvá máma. A Frido, do Starého dolu je vstup zakázán, jasné? No? Mám o ně strach. Ano. Ráda bych je trošku víc hlídala. Člověk nemůže všechny kontrolovat. Dospívají a musí získat zkušenosti. To vím, ale nemusí kašlat na školu a pít vodku. Miluju jenom tebe. Chtěl jsem ti to říct včera večer. Frede, pomůžeš mi, prosím? Mrzí mě tož proto. Musím jít. Lesní koupaliště o půlnoci. Můžeš projít kuchyni tam i zpátky, klíč je pod lvem. Do toho nevlezu. Ne s novými gumáky. Dej to sem. Meli, nepruď pořád. Teď zakreslíme potok do mapy. Mám dojem, že tady byl první měrný bod. Steve. Díky. Meli, co je s tebou? Lepší. Melanie, co je s tebou? Takhle dál nemůžeme. Billy. Já myslím, Billy, že... pojď sem s tou mapou. Jestli máš jinýho, prostě mi to řekni. Klidně to vybal. Abych ti mohl aspoň popřát všechno nejlepší. To je tvoje mašina? Zdědil jsem ji po tátovi. V 68. bezstarostný jezdec. Kam bys jela nejradši? Do Samarkandu. Kde to je? V Uzbekistánu, 400 kilometrů severozápadně od Pamíru. Vlastně mi to tu připadá moc hezky. Dortík by tu byl taky moc rád. Brodit se bahnem a tahat vzorky vody? Jo, gumovky a prsi plášť, to je něco pro Melanie. Já viděla už 2 kuňky ohnivé. Ne. Blbý pygmejové. Ne, ti to nebyli. Dodržují naši dohodu. Takže kuřata. Dětský hrádky, kašleme na ně. Kruci. Dali mi vajíčka do postele. Nejen do tvý. Yeah. Jo. Já ty mrňavý potvory zabiju. Blbost, Meli. I když? Melanie má pravdu. To si divoký slepičky nedají líbit. Nikdy. Lepí to pekelně. Už z výchovných důvodů jim to musíme oplatit. Pořád nás to baví.
Ať boží. Max má fakt dobrý vkus v muzice. Hrozně to svědí. To je divný, taky mě svědí celý tělo. Mezi náma mě taky. Už pár minut. Fakt? Když to říkáte, mě taky. Musí to být v povlečení. Je to svědící prášek. Musí se ležet chvilku v posteli, než začne působit. Tělesný teplo vyvolá chemickou reakci. Tak, to je ono. Určitě to byla zase kuřata. Ta mrňata by na to nepřišla. Tohle je rukopis pygmejů. Porušili naši dohodu a to jim oplatíme. Podrž mi s tím, prosím tě. Vezmu si Steveovu. Kdo si to vymyslel? Tak ho tam hodíme, ne? Přihazuju. A chci to vidět. No, a 3. Tak kdo bude další? Já blafovala. Tak to budou 2 kousky. Pojďte do vody. Běž. Víte ho, dělejte. Dělej, hoď ho tam. Tady. Nebraň se. Tak jo, vsadím boty. Já už nehraju. Připadá mi to blbý. A do vody s ním. Já taky nehraju. Dávej pozor. Připadá mi to dětinský. To jo, pravda. Kromě toho je zima. A mám tak blbý karty. Půjčíš mi bundičku? Mně se takhle moc líbíš. Babička říká, že se na to musí dát octový zábal. Doufejme, že to není zlomený. Určitě ne. Nemůžu jít dolů. Vypadám strašně. Tvoje máma má narosky. A jestli ti na Fredovi ještě trochu záleží? Co mám dělat? Teď má, co chtěl. Kecáš. Já to ale viděla. A co jsi viděla? On se s ní cucal. A co já vím, co ještě?
Na tvém místě bych o něj bojovala. A jak? Všechno, co dělám, je špatně. Nic si neudělala špatně, prostě si nechtěla a řekla si mu to. Co je na tom? No právě. Od začátku už, když jsme přijeli, po ní dost jede. Ona vypadá fakt dobře. Všechno nejlepší k narození. Ahoj. Vůbec nevím, co mi to mám říct. Zrovna oslavujeme. Tak co je s tebou? Přeju si všechno nejlepší. Happy birthday jim vám. Díky. Tvůj otec. Pozdravuj ho. Ale tamhle toho pěkně dneska. Koukněte. Neškrábejte si to, hned to umím. Vypadáte báječně. Jestli potřebujete odlakovač, jeden mám. To vám nedarujem. Už se nemůžeme dočkat. Vy jste blbý. Hned jsem zpátky. Jste fakt cool. Jste krásný. Poslala jsem svoje holky v 8 do postele a vy? Ale no, vždyť přece nešlo o život, ne? Fyzicky ne, ale co je jejich kuřecí důstojnost. No. Ale přirozeně. Můžeš mi volat kdykoliv. Bye. Všechno nejlepší. Díky. Mám tě pozdravovat. Přijede později, má nějakou zakázku v Sydney. Pochroumala jsem si kotník. Nebo spíš srdce. Božež, proto musíme k doktorovi. Mně doktor nepomůže. S Fredem je konec. Horká čokoláda. Dobrá na milostný trable. Já znám ten pocit, je hrozný. Díky, mami. Nemusíš mě utěšovat. Nic jsem nechtěla. Ani se nechat utěšovat, ani mluvit, jíst, myslet. Jenom jsem chtěla ležet v posteli, civět do stropu a srkat horkou čokoládu. To není tak hrozné. Je to mnohem lepší než předtím. Jedno to děvče má alergie na lepidlo. Takhle se přece nemůžete chovat. Myslela jsem, že už nejste malé. Očekávají omluvu? A já taky. Víte, že za tu věc se svědícím práškem musíte pikat? Jenom jsme vás porazili vašimi zbraněmi. To bylo sprostý. Co? Jak vašimi zbraněmi? Já myslel, že máme dohodu. Žádný partičkový legrácky na školním výletě. No jasně. Chceš říct, že jste to nebyli vy? Ty malý bestie. Nejsou špatný na svůj věk. Skoro lepší, než vy tenkrát. Jak to? My jsme ale byli přece pravé. Tyhle se po nás jen opičí. Po kom se opičíme? My aspoň neděláme na Viliho zamilovaný kuřecí oči. Co tím myslej? Nic, jdeme. To tě bude ještě mrzet. Takový keci. Slepičky jsou odkecená parta. Tady slepičí princezno. Možná když praštíš žabáčkem o zeď, promění se prince. Ježíš, Trudo, dej tu žábu pryč, fakt se mi dělá blbě. To je hodně vzácná koňka. Nemůžeš najít jednou něco hezkýho? Tady probíhá čistý volnočasový program. Když jsme odjížděli od školy a ty si nechtěla odjet, neměli jsme tě přemlouvat, ale nechat doma. Steve, odprejskni.
Chci si promluvit s Melanie. Tak jdeme. To přece nemá cenu. Melanie, já to tak nemyslela. Odpryskni konečně s tou svou kamerou. O co jde? Něco se stalo, ne? Právě že ne. Tak co? Proč jsi taková? Měla jsem to dostat už před 2 týdny. Možná jsem v tom. A teď to víte. Budeš mít dítě? Ne, kuňku ohnivou. Ale to je fakt super. Aspoň nebudeš tak sama. Už to Willy ví? Ne, a vydržte klapačky. Nic mu do toho není. Kež jsem si s ním nic nezačala. Přece mu to musíš říct. Je to i jeho. Nikomu ani muk, to mi musíte slíbit. Aspoň dokud si neudělám test. Velké slepičí slovo. Velké slepičí slovo. A jaký je to pocit? Není to vůbec žádný pocit. Jenom mám hrozný strach. Nenecháme tě ve štychu. Musíme vymyslet jméno. Ale jak chceš dokončit školu? Jako bych slyšela tvou matku. Jasně, promiň. Upletu mu ponožky, rukavičky a čepičku. Já ho budu hlídat. Mám s tím zkušenosti. Všechny budeme hlídat. Podle mě je to super, Melanie. Bude to naše mimčo. První dítě divokých slepiček. Steve, kde vězíš? Díky. Měla jsem vám to říct už dřív. Steve! Co to pořád filmuješ? Nic. Krajinu, listy, žáby, holky. Moc se tu toho neděje. Jo, chtěl jsem ti něco ukázat. Teď nemůžu. Protože tu probíhala těžba kamenného uhlí, je tu v Porůří nejen pořád v pohybu podloží, ale taky vodní hospodářství se tu úplně zbláznilo. Škoda, že tu nejsou kuřata. Mohli bychom je vystrašit. Dobrovolné akce. Jsou tu jenom pavučiny a netopíří bobky. Právě. Nejhůř postižené. Melanie, zajdem potom na kafe. Musím s tebou mluvit. Ještě jsme tu nebyli chvilku sami. To bohužel nejde, mám něco s holkama. Dneska večer nebo zítra ráno. Willy, Melanie, poslouchejte pana Mengerta. Proč jsi taková? V poslední době jsi podrážděná a jenom na mě vrčíš. Co? Podrážděná? Nejsem podrážděná vůbec. Kam běžíš? Všem slepičkám asi nějak hráblo. Hráblo? Říkáš, že tvý holce hráblo a zahýbáš jí se za brýnou. Co? Co myslíš, proč jsi asi vyvrtla kotník? Proč? Že jí hráblo? Myslím, že tu hráblo někomu jinému. Frido. Už mlčím. Co jsem proved? Co se stalo? Bude to nejhorších 9 měsíců v mém životě. Buď ráda, že nejsi žirafa. 15 měsíců těhotenství. Nosorožky jsou na tom ještě hůř, skoro 19. No tak přestaň. A to není nic proti slonicím. 22 měsíců, skoro 2 roky. Nenecháme tě v tom. Vždycky, když ti bude špatně nebo něco budeš potřebovat, spustíš alarm. Tak říkajíc dětský alarm. Dobrý den. Čím posloužím? Akné. Potřebuju rychle něco proti akné. Nějaký krém. Nějaký konkrétní? Jo, vlastně jo. Jestli potřebujete také antikoncepci, máme ji tamhle. Pozdě. Chceme těhotenský test. Všechny? Ne, jeden. Pro všechny.
Možná byste si měli promluvit s rodiči nebo s doktorem. Udělej si ten test s ranní močí. To jste vy? Už máme všecko, jo. Ale za 10 minut odjíždí autobus zpátky na ubytovnu. Jo, to by bylo všecko. Naschle. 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 Děkuji. Doufejme, že si ničeho nevšiml. Doufejme, že jí to lékárnice nevykecá. To nesmí. Má mlčenlivost. Nečekejte na mě. To je fakt super. Aspoň nebudeš tak sama. Ví to, Willy. Ne, a vy taky držte klapačky. Nic mu potom není. Kež bych si s ním nikdy nic nezačala. Přece mu to musíš říct. Je to i jeho. Ani mu k nikomu. Přísahejte. Než si ten test. Nic mu potom není. Kež bych si s ním nikdy nic nezačala. Moje kamera! Poslala tě Melanie. Protože se sama bojí. Pověsí, že už to vím. Je to pravda? Já budu táta? Jo. Nemůžeš v tom Melanie teď nechat. Já jsem moc mladý na to bejt táta. Třeba to nejsem já. U Mely jeden nikdy neví. Přestaň. Mely a já... si už nerozumíme. Ona to ví. A teď bude mít mimčo. Co si počneme zrovna teď? Chápeš mě, Frido? Jo, moc dobře. Víš, co by teď řekl Dortík? My to už nějak zvládneme. Stejně jako jsme ti pomohli proti tvýmu tátovi. Co ty víš o mým fotrovi? Jestli budu táta, fotr mě zabije. A možná jsem to podědil a budu mlátit to mrni. Z toho mám strach. To bys nikdy neudělal. Jak to můžeš vědět? Znám tě. To ti udělá dobře. Tak,
A já jdu běhat. Vždyť si nikdy neběhala. Naopak si tvrdila, že je to stupidní. To taky pořád říkám. Ale paní Rozová si myslí, že špeky se dají odstranit jenom běháním. Tvoje máma... Co mám dělat? Dávej pozor. Označíš si tohle? Tak. A přetáhneš to sem. Jo. Stříhat Steveův film nebylo možná nejzajímavější, ale byla jsem za to ráda. Dokonce mě to i bavilo. Jako bych dostala volno od svých problémů, volno od svýho života. Takže je zrovna 7 a má to být ranní moč, ne? Proč ranní moč? Vzala jsem moč z loňského léta. Jak můžeš v téhle situaci vtipkovat? Taky můžu brečet. Počkej, co vyjde. Tak jsem pletla první ponoštičku nadarmo. No, vidíš už něco? Ne. Modrá. Co to znamená? Jsem v tom. Upletu další ponoštičky. Půjdu za Willem. Melanie, Willy to ví. Nepospíchejte! Konečně si můžete pořádně umýt i uši. Nebo nohy. Kuřata. Trapiči lidstva. Jo. Je to vysoko. No, já asi ne. Vilmo? Proč já? Protáhneš se tam. Tou úzkou uličkou musíš projít, Vilmo Telová. Tohle zaplatí. Na divoké slepičky! Jako by někdo vrátil čas. Hned jsme se shodli, že skutečně musíme dát těm mrňousům pořádně na pamětnou. Nakonec dostala Frida nápad. Koukni, to už vypadá docela dobře, že jo? Plánovali jsme stejně, jako když nám bylo 8. Jako by člověk mohl ustrnout v dětství, když se najednou neví s dospíváním rady. Koukni. Fakt příšerný. No jo, mrňousci. Bude to prima. Ostatně Melanie ještě pořád s Willem nemluvila. A kruci. Zde bydlí divoká kuřata, vstup na vlastní nebezpečí, hlavně pro slepice. Ahoj, Frido. Willy, co tu děláš? Hledal jsem tě. Musím s tebou mluvit. Prokecnul jsem se. Melanie ví o té párty. O naší párty? Kruci. Doufám, že neví kdy a kde. Bohužel jsem to řekl dost jasně. Dneska v noci v 10:30 ve Starém dole. 10:30 ve Starém dole. Jo. To bylo na Oscara. Nejmíň. No, mám něco nutného. Ahoj. Co tady chceš? Chtěl jsem vědět, jak se máš. Ještě to bolí? Ujde to. Můj děda je v nemocnici. To mě mrzí. Zlé? To nevím. Asi jo. Chodíme spolu už 2 roky. A jsme nejlepší kámoši. Chceš ho zpátky? Ne, dárek je dárek. Docela by se ti hodil. Mám dojem, že jsi ztratil směr. Moc mě to mrzí. To s tvou nohou. Nech mě prosím samotnou.
Běž. Jaký to báječný návrat do starých časů. A jednoho to přivede na jiné myšlenky. No, Ahoj. všechno jsme nachystali. Vilma a já jsme udělali bagety. To je fajn. Holky, díky. Vždycky dostanu hlad, když je vzrušil. Je to tu fakt příšerný. Koukni, to je pygmej hrozný. A tady divoký slepičí upíři. To všechno Willy dneska namaloval. Willy Angelo by teď řekl dortík. Dortík. Pojďte. A co když kuřata nepřijdou? Potom jsme se s tím pachtili nadarmo. Přijdou, prudičky. Když jsme byli v jejich věku, nechali bychom si to Ani ujít? náhodou. Byli bychom tu o 2 hodiny dřív. Tentokrát se nachytají. Nejlíp, když tu Melanie a Willy počkají. Můžete nás varovat. Co? Proč zrovna my? Tak zatím. No... Jak se máš? Jak se mám? Proč to chceš vědět? Protože to vím s tím miminem. Naším miminem. Kdo žvanil, Frida nebo To je fuk. Byl bych to rád slyšel od tebe. No, tak teď to víš. Spořili jsme si peníze na nábytek. Dal bych ti je. A nebo to dítě můžeš dát k adopci. Tak řekni taky něco. Myslím si, že by to bylo fajn s miminkem. My 2 a děťátko. To dává životu smysl. Melanie. Ty to víš a já to vím taky. Nemáme si už co říct. Samozřejmě ti se vším pomůžu. Chceš to ukončit? Meli, co blbneš? Můžeme to přece ještě zkusit. Jediný test, který 100% funguje, když člověk při líbání cítí mrazení. No. Žádný mrazení, co? Já to dítě ale chci. I když nám to zničí život. Myslím, že bude lepší se radši rozejít. To je dobrota, fakt, jsou fakt dobrý. Hodně salátu a tak. Avokádový krém a řeřicha. Fakt je to nejlepší bageta, jakou jsem kdy jedl. Povím to Vilmě, udělala jí bez masa. Ta houska není od tebe? Já udělala se salámem. Cool. Boží dekorace. Ještě, že máme baterky. Už jdou. Vlevo nebo vpravo? Tudy. Jak to můžeš vědět?
starý krém. Snad bude i něco lepšího. Pojďte. Ta kostra je fakt boží. Vypadá jako pravá, ne? To se vážně povedlo. Už jdou. Konečně. Já mám strach. Vraťme se, já chci domů. Pojď už. Je. Do prčic. Co se děje? Holky, počkejte na mě. Kde jenom ty malý holky trčí? Byly přece docela blízko. Tady něco nehraje. Musíme se vrátit. Lily. Bob. Má pravdu. Jo, i když tady někde musí být. Přišli jsme odtud? Nebo odtamtud? Odtud. Podíváme se po nich. Máš pravdu. Jdem. Ale tohle je první rozbočka, ne? Tady uhnuli do špatné štoly. Nejspíš. Jo. Musíme je najít. Vereno! Lily! Musíme jít pro pomoc. Jo. Někdo doběhne pro Rozovou a Greenbauma. Já jdu. Tohle je vážně nejmíň na důdku. Když je nenajdeme, musíme volat policii. Žádnou policii. Já se v těch štolách vyznám. Jako kluk jsem tam byl skoro každý den. Vezměte si plány. Jdu s vámi. Zůstanu tady, kdyby se vrátili. Mobily tam dole nefungujou? Tady. Kanál 3. Nejlíp, když utvoříme 3 skupiny. Willy a Frido, viděte tam, kde jste se sešli. Pojďte, paní Honigová, prohledáme tuhle chodbu. Tak pojďte. Na první rozbočce zahněte doleva. Já prohledám chodby, kde hrozí zřícení. Haló! Děti! Pozor! To je natrapa. Netopíři. Mikrochireptera. Netopíři velcí. Občas z mé výuky něco utkví v hlavě. Ani se nebojí. Děti! Mě zima. Tady jsme už přece byli. Tím líp, takže jdeme zpátky. Lily, Bob, Vereno! Maxi, co? Nic. U nás taky nic. Jdeme dál. Lily, Bob, Vereno, kluci, kde jste? Mrzí mě to. Byl to blbej nápad. Odsud se nedostanu. Je hrozně studená, ta voda. Frido! Lily spadla dolů. Lily, jsi v pořádku? Uvízla mi noha a je mi tady zima. Ustupte. Tak jo, svažte svoje bundy. I tu mou. Pane Greenbaume, paní Honigová, našla jsem ji. Jsme v jeskyni za chodbou s výdřevou. Pospěšte si. Jenom klid, vytáhnu tě. Tamhle jsou. Frido! Tady dole! Jsi v pohodě? Jo, ale ona uvízla. Frida nám řekla, aby jsme svázali bundy k sobě. Člověk může při teplotě vody nižší než 8 stupňů přežít jen asi 15 minut, pak nastane zástava. Vilmo, drž konečně Tak to stačí. Dej si bacha. Willy, nech to na mě. Pospěšte si. Není tu hloubka, ale je tu hrozná Máte je? zima. Vereno, Bob! Paní Honigová. A kde je Lily? Spadla tam. Co to vyvádíte? Co děláte tady dole? Zabloudili jsme.
Ano. Pozor. No. Tak, táhnu. Pojď. No. Chyť se mé ruky. A nahoru. A teď do tepla. Musíme rychle. Tady, termoflor. Díky. Pozor, jsou horké. Díky. Tak zlé to nebylo. Stejně mě zachránila Frida. Ty buď sticha. Až se zotavíte, přetrhnu vás jako kuře. Divoké kuře. Moc toho litujeme. To taky doufám. Bravo. Můžete být na sebe pyšní. Co na to mám říct? Strašně jste mě zklamali. Pořád jsem se vás zastával, hájil jsem vás, pomáhal. A není to poprvé, co jste zneužili naši důvěru. Tak, do postelí. I kdybych vás k ním měla osobně přivázat. Pomůžu vám. Díky. No tak co bude? Tohle jsme nechtěli. Víme, že jsme provedli pitomost. Nemohli jsme přece počítat s tím, Čím že... jste nemohli počítat? Že ta blbá kuřata zabloudí. Může být někdo tak pitomej? Jako my, když nemyslí na všechny následky svých činů? Přirozeně vás za to čeká důdka a rodičům to oznámíme zítra ráno. Nejsem pořád hodná. Paní učitelko, je to jen moje vina. Nemusíme vás posílat domů, jsme tu zítra poslední den. Za to budete mít službu v kuchyni? Zorganizujete závěrečné shromáždění a přednesete detailní referát o projektových pracích během výletu. A teď do postelí. Co na mě tak koukáš? Mám pověsit povolání na hřebík jen proto, že máš pravdu? Pokud jde o disciplínu v jejich věku a tak? Přirozeně je to tak, ale jednoduché to není. Nebudeme se hádat, měli jsme šílenou kliku. Dobrou noc. Horká polívka. Guláše pygmejů tě chci ušetřit, protože je moc slaný a smetanový. Donesla jsem ti ortézu z lékárny. S ní se dá aspoň chodit. Prostě si ji připneš. Vypadá elegantně. Tady. Mast proti bolesti? Vitamíny. Až budeme doma, postarám se o tebe pořádně. Ty jsi taky dělala test? Mami! Teď je mi to jasný. Zamilovaný filmy, marmeláda, míchaná vejce o půlnoci. Jsi taky věnáči? Nejdřív si... To musím nechat potvrdit u doktora. Co znamená taky? Budeš mít miminko v tvým věku? Jo, vypadá to tak v mým věku. Ale ne, ještě tohle. Chápu, že jsi z toho pěkně vyjukaná, to já taky. Ale test ukázal žlutou. Test ukázal žlutou? Jo, žlutou, pozitivní. Žlutá je pozitivní? Ty mě zničíš. Žlutá, ne modrá? Tady, černé na bílém, žlutá je těhotná. Takže Meli není věnáči. Co je s Melanie? Nic není s Melanie. Jenom se hezky uklidni, nic. A kdo je otec našeho dítěte? Přece tvůj otec. Jenže tehdy si tvrdila, že jste byli na večeři. Předtím, jo. Už si mu to řekla? Jak když tady není? Například tímhle užitečným aparátkem. O tom se přece nemluví po telefonu. Naučili jsme se, že řasy nejsou rostliny, ale jednobuněčné organismy. Jsou důležitou součástí výživové pyramidy.
Hlavní je, že se nám podařilo prokázat v této oblasti rozsivky a synice. Jen žádné zlativky. Zlativky se rozmnoží převážně nepohlavně, a to buněčným dělením. Za lesní skupinu můžu závěrem říct, že jsme našli a katalogizovali 92 rostlinných druhů. Přitom dochází k poklesu půdy a tím se mění hladina spodní vody. Je třeba budovat průsaková zařízení, která budou slatiny opět zásobovat vodou. Díky. Šprota a já jsme natočili film. Věnujeme tento film našemu příteli Dortíkovi, který tu dneska nemůže být. Chudák musí teď odhánět davy do těrných Švédek. Kodaň leží v Dánsku. Keiner liebt. Und hier ist ein Appell an all die Freaks, die sich verstellen, weil ihnen irgendjemand irgendwas erzählt, yeah. Denn wenn du dich vergisst, dann bleibt dein Leben kalt und trist. Und darum zeig dein Gesicht, wenn du noch weit bist. Und bitte bleib du selbst, yeah. Und bitte bleib du selbst. Neřvou moc pro to maličky. Ne, miluje muziku. Vlastně je dokonce fajn být věnáči. Všichni se tak starají. Jo, vážně? U nás doma jen obtěžuju. A pro vás jsem byla taky na obtíž. Jenom pitomá koza, vím to. Ale teď jsem najednou tak důležitá. Je moc fajn, že mi pomáháte. A proto si nám teda lhala? Co tím myslíš? Přečetla jsi návod pořádně, než jsi udělala ten test? Žlutá znamená těhotná, ne modrá. A jak jsi na to přišla? Moje máma si ten test dělala taky. Co? A měla ho žlutej? Tvoje máma bude mít mimčo? Páni, tvoje máma je těhotná? Nejspíš jo. Vlastně jo. To je super. Budu sestra. Když budeš potřebovat pohlídat. Musíš to Williamu říct. Povím mu to a pak se můžete těšit společně. Jak to myslíš? Ať si dělá, co chce. Ty ho chápeš a taky každou blbost, co provede. Si do něj stvokla. Už hodně dlouho. Mám pravdu. Jo, mám pravdu. Vlastně se mi tam ani moc nechce. Ani mě ne. Fajn. Musím s tebou totiž mluvit. Přemýšlela jsem. Pokud by tě jednou přestalo bavit učitelování, protože hodně pochopení může dost namáhat, nebo kdyby ses někdy chtěl starat o naše děti, můžu tě zajistit. Chci říct, nemám s tím vůbec žádný problém. To má být jako nabídka k sňatku. Jo? Jo, byla to chyba. Mrzí mě, že jsem tě tak stresoval. Can you hear all things begin to sing? I see flowers bloom like scattered stars in a concrete sky. Feel morning dew on fingertips. Vážně? A nekecám? Někoho to potěší. Jo, bohu díky. The trace so you can find me while I know where to be found.
Možná je to to, co se musíme ještě naučit. Nic nezastavíme. Jo, v pohodě. Ahoj, Frido. Nezatančíme si. Už tančí. Tak fajn, rozjeďte to. Takhle? Máte to dobře. There's nothing I am looking for. I'm longing to be free. One star will always guide me home. Another will allure me. Můžu si k vám sednout? Jasně. Myslím, že jsem si prostě přála být v jináči. Kvůli Willimu a tak. Nechtěla jsem vám lhát. Vážně ne. Jenom jsem byla moc zbabělá na to, abych řekla pravdu a bylo fajn být středem pozornosti. Báječně se k sobě hodíte, ty a Willy. Jsi tak dospělá a tak jistá. Potřebujeme divokou slepičku jako si ty. Měli bychom divoký slepičky rozpustit. Co? Ale to nejde. Proč? Protože jsme moc starý na takovou kravinu. To přece vidíte sami. Máme jiný problémy. Šprota má pravdu. Můžeme partu rozpustit a být prostě kámošky. Jako od jak živa. Kámošky, co si pomáhají, když se něco děje. Takže až se příště sejdeme u přívěsu. Bude to poslední odpoledne slepiček. Rozloučíme se s báječnými časy. Ale zůstaneme spolu. A stejně si půjde každá svou cestou. Zní to, jako by to všechno bylo snadné. Snadný, protože každá z nás už dávno žila vlastní život mimo slepičí pírka a přísahy v partě. Frida a Willy vypadají tak silně. Vím, že si s Fridiným tátou promluví o jeho přítelkyni a taky se Willyho tátovi postaví společně. Trúda už nebude čekat na dopisy ze Španělska, které nepřijdou. Trúdo, hoď sebou! Každopádně Trúda pojede se Stevem o prázdninách k Dortíkovi na návštěvu. Melanie chce, aby to bylo s jejím dalším klukem úplně jiným. Vždyť to povídám. Propásla jsem ten casting. Pozvali mě. Stačilo potvrdit datum. Stejně ze mě bude herečka. A Vilma bude dál vynakládat všechnu energii, aby si splnila profesní sen. Já vím, prostě jsme jenom chtěli zjistit, co bude, až se vrátíš, ale teď se do toho něco přimotalo. Kristýne, já jsem v tom. Jsem s tebou v jiném stavu. Mami.
Halo? Fajn, že hned voláš zpátky. Já chtěla jsem... Co? Přes příští týden? Ach tak. Řekni to. Řekni to. Ne, to není důležité. Určitě ne, to počká. Tak zatím ahoj. Chtěl jsem jenom projít. Proč vypadáš tak zdrchaně? Zabrína ti dala kopačky? Proč Zabrína? Jak jsi na to přišla? Celou cestu jsi s ní telefonoval. Mluvil jsem celou cestu s tátou. Děda před půl hodinou umřel. S tím dospíváním to asi fakt není snadný. A pak začalo naše poslední odpoledne divokých slepiček. No, zlatíčka, chyběli jsme vám. Naštěstí vás babi nezabila. Tvoje báby je dokonce moc rozmazlovala. Jsou vypasenější. To neříkej, ještě to uslyší a přestanou snášet vajíčka. Nesmíme odjíždět na tak dlouho, Huberta se kouká smutně. Tak jste tady, pojďte dál. Určitě se divíte, proč jsme si vás pozvali, ale tak nás napadlo, že jsme moc starí a byla by škoda to tu všecko nechat jenom tak ležet ladem. Deník naší party. Frida a já jsme ho psali celá léta. Tady jsou kódová slova. Tady všechno najdete. Tajné písmo se dá naučit celkem lehce. Máme se ho naučit? Ale proč? Protože jsme si mysleli, že byste mohli pokračovat místo nás. My? Nové divoké slepičky? No, tolik jste nedospěli. Vždyť jste se zrovna vylíhli ze skořápky. Ha. Tak co bude? Boží. Cool. A co když potom nebudeme něco vědět? Nebo nás nic nenapadne. Teda ve stylu divokých slepiček. Jsem si jistá, že vás to napadne. Teď. To bylo znamení, že patříme k sobě. A teď přísaha. Vstaňte. Přísahám, že nikomu nevyzradím. Přísahám, že nikomu nevyzradím. Tajemství divokých slepic. Tajemství divokých slepic. Přísahám, že odteď nebudu jíst kuřecí maso. Přísahám, že odteď nebudu jíst kuřecí maso. Jinak ať na místě padnu mrtvá k zemi. Jinak ať na místě padnu mrtvá k zemi. To je úžasný. Na vašem místě bych si nejdřív našla nějakou klubovnu. A budete potřebovat ještě další členku. 2. Nejdřív jsme byli 4. Potřebujete bandu blbých kluků a všechno půjde hladce. Tak mě vlastně napadá, když už nejsme divoký slepičky. Pamatujete si, jak jsme si řekli, že bychom si krásné chvíle v životě měli zavřít do sklenice od marmelády, aby jsme na ně mohli vzpomínat? Že stačí sklenici jen zašroubovat? Sklenice 3 dní výlet. Sklenice Vánoce. Sklenice slunce sní. Sklenice, aby jsme se mohli spolehnout na svůj cít. A divoké slepičky. Sklenice smích by taky nebyla špatná. Na divoký slepičky. Mám ještě jednu sklenici. Netuším, jestli to něco změní. Je to takový pocit.
pro to, co tu děláš. Donesla jsem ti kytky na hrob tvýho dědy. Díky. Táta říká, že děda se dokonce tvářil, jako by to nebylo vůbec tak špatný. Jinak bych odjel domů dřív. Jak se zdá, člověk pořád něco hraje. Chtěli jet se mnou na Stříbrné jezero, rybařit. Ani nevím, kde to je. U Indiánů v Americe. Já chci taky odjet o prázdninách. Navštívit tátu. Musím si s ním vážně promluvit. Moje máti to nezvládne. Jo, to jsou ti dospělí. Nepřipadá mi zrovna skvělý dospět. Dřív to bylo mnohem snazší a hezčí. Moc ti děkuju za kytky. Jsi hodná, vrchní slípko. Už nejsem. Chceš vidět jeho hrob? Třeba jo. Teď hned? Teď? Pojeď. Tak pojeď. Nemám zdání, jestli by mezi náma někdy bylo něco víc, ale tak nějak jsem prostě cítila, že přátelství mezi mnou a Fredem bylo silnější než všechno ostatní. A že jsme drželi při sobě vzdor všemu, co bylo. Tak, jak to dělají opravdové slepice. Von Anfang an, seit wir uns kennen, waren Ehrlichkeit und Freundschaft unser starkes Fundament. Jetzt stehen wir hier, nach all den Jahren, und haben Feste in Erinnerung, wie jung wir einmal waren. Hey du, lang ist es her, viel haben wir seitdem schon erlebt. Was wir hier erzählen, das was uns tief bewegt, kann niemand wieder von uns nehmen. In all den Jahren wart ihr dabei, wurde Zeugen der Geschichte, habt gelacht und habt geweint. Zwar gehen wir nun einen neuen Weg, doch das heißt nicht, dass ihr heute schon das Letzte von uns seht. Und darum lasst den Kopf nicht hängen, nur weil Zeiten sich verändern, sind wir lang noch nicht getrennt. Denn auch wenn gleich der Vorhang fällt, ist die Erinnerung geborgen in einem bunten Aquarell. Lang ist es her, viel haben wir seitdem schon erlebt. Was wir hier erzählen, das was uns tief bewegt, kann niemand wieder von uns nehmen. V českém znění Ivana Korolová, Pavlína Dytrtová, Jan Batěk, Robert Hájek, Kristýna Hlaváčková, Anna Marie Jurková, Kristýna Valová, Kateřina Lojdová, Jan Maxián, Anna Krtičková, Michal Hruška, Matouš Ruml, Mariana Jurková, Eliška Lančijová, Johana Krtičková, Ondřej Havel, Jana Altmanová, Ivan Jurka, Kristýna Jachnická a další. Překlad Jiří Pondělíček, zvuk Radomír Šrámek, produkce Leoš Lanči, dialogy a režie Miriam Chytilová. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Hey du, lang ist es her, viel haben wir seitdem schon erlebt. Was wir hier erzählen, das was uns tief bewegt, kann niemand wieder von uns nehmen. Hey du, lang ist es her, viel haben wir seitdem schon erlebt. Was wir hier erzählen, das was uns tief bewegt, kann niemand wieder von uns nehmen. Right on, my dear friend. When all begins before the break of dawn, hold on tight to the plans you've laid. The radio just played my song, I'm gone. I see
see colors fade and seasons change. No mirror in the sky. Let it rain on me and cleanse my skin and tell me I'll get by. So sweet and gentle, left footprints on the ground, trace so you can find me while I'm nowhere to be found. There's nothing I am looking for. I'm longing to be free. One star will always guide me home. Another will